Televizní aktuality. Na naše první vysílání. Drží by. Tak, hezký den. Vítejte u televizního zpravodajství. Mé jméno je Tonda Hnisavý a toto je Dalibor Ostrouhal. Budeme uvádět tento zpravodajský deník místo Milana Tlustého, který se zabil při pokusu o bungee jumping bez bungee gumy. To je vše na úvod a je tu první zpráva. Včera ve večerních hodinách unikl nebezpečný recidivista z psychiatrické léčebny v Bohnicích. Tento pachatel se jmenuje Martin Klívoš, přezdívaný také Drtič psích prdelí. Tento nebezpečný magor už má na svědomí několik obětí: komisaře Rexe, Kolí Lasí, psího detektiva Scooby-Doo a také kosmonauta Savajku. Jakékoliv informace o tomto psím drtiči sdělte na kterékoliv policejní stanici. A je tu další zpráva. Tu vám řeknu také já. Česko má opět nové zastoupení v Guinnessově knize rekordů. Zásluhu má na tom Michal Matonoha, který se zapsal do této Guinnessovy knihy rekordem nejdelších chůzí po rukou. Podívejte se sami na připravenou reportáž. Dobrý den, hlasím se vám do studia z Koněpruh. Tady pan Matonoha, navštívili jsme jej. Je to mistr světa v chození po rukou. Chci se vás zeptat, pane... Dobrý den. Dobrý den. Chci se vás zeptat, jak dlouho jste se na toto připravoval? No, začínal jsem od 8 let, už mi to tak trvá tak 7 roků a už to umím docela dobře. Jsem slyšel, že chodíte i po cirkusech a po různých představeních. Tak většinou v létě, jako když jsou prázdniny, tak nestíháme. V létě, ano. Kde jste byl nejdále se svou chůzí po rukou, jako v jakém světadíle? Byl jste někdy třeba v Americe, nebo v Asii, nebo tak někde? Tak to ne, to my jsme až nejdál byli, až tak v Praze jsme byli. Až v Praze jste byli. Ano. Tak, to je ovšem skvělé. A chtěl bych se vás zeptat, pane Matonoha, můžete nám ukázat svou obdivuhodnou chůzi po rukou? Ano, můžu. Obdivuhodné. A je tu poslední zpráva. Včera otřásl obchodním domem Kaufland obrovský výbuch. Okamžitě byli na místo přivolání policisté, hasiče a pyrotechnici. Pyrotechnici naměřili kromě obyčejných hodnot i extrémně vysokou hodnotu, a to byla hladina metanu, která přesáhla 16%. Původně si vyšetřovatelé mysleli, že jde o teroristický útok, ale jak ukázalo další vyšetřování, šlo o planý poplach. Vše měl na svědomí mistr světa v pojídání fazolí Milan Prokop, který se vracel z mistrovství České republiky v této disciplíně pojídání fazolí. Při nákupu si prdl a otrávil 612 lidí. Tito teďka leží na intoxikačních odděleních po všech nemocnicích v celé Ostravě. A to bylo pro dnešek vše. A co nás čeká večer? No, takže máme na programu tady...